Vítejte na utajování. Vítejte na základně. Vítejte tam, kde se prohání mocný 8-bitový procesor tohoto stroje. 8048, která tepe v takových velikánech, jako jsou třeba Tesla. Petr, stavebnice jednodeskového počítače. Též Sinclair QL, kde se stará o obsluhu periferií, jako je klávesnice, joysticky, zvuk, seriák nebo některé disketovky od Atari. Philips Videopak, též Magnavox Odyssey 2, jsou vlastně dvě různé konzole. Jednak G7000, která na své obrazovce zobrazuje objekty, svislé a vodorovné čárky, písmenka a sprajty. A Videopak Plus G7400, který tyto objekty dokáže podkreslit pozadím 256x192 pixelů v barvách, něco jako obrazovka ZX Spectra. Pokud si říkáte, že stroj má klávesnici, byť membránovou, existuje-li na něj taky Basic? No, na Videopak Plus Basic existuje. Kartridž s Microsoftím Basicem ovšem obsahuje procesor Z80 a pro výstup na obrazovku používá právě tu podmalovávku, kterou má jenom plusková verze. Protože těch písmenek na obrazovce na klasickém Videopaku je prostě málo. Plusková verze má jeden neduch, a to vypínač, který se neustále rozbíjí. Standardní 7000 tímto netrpí. Hry můžeme rozdělit do tří skupin. Jednak hry pro standardní verzi, ty samozřejmě běží na obou verzích. Potom hry, které taky běží na obou verzích, ale na pluskové využívají jeho schopnosti kreslit pozadí, zatímco při spuštění na standardní verzi vidíme jenom pohybující se objekty bez vykresleného pozadí. Třetí kategorii her jsou čistě pluskové hry, které se ani nedají na standardní verzi hrát, protože pohyb se děje v podmalovávce, v pozadí, a není tudíž na standardní verzi vůbec vidět. Hra, kterou jsme právě viděli, funguje na obou verzích s tím, že při spuštění na té standardní nemá pozadí. Zatímco pinball, který právě sledujeme, flipper, ten běhá na základní verzi a na té pluskové vypadá úplně stejně. A tato hra chodí pouze na pluskové verzi. Dění není dělané pomocí objektů, sprajtů a čar na pozadí, ale právě toho prokresleného pozadí. Velmi dobrá hra Frogger ku podivu vůbec nepoužívá schopnosti pluska. Thank you.
Protože si autoři byli vědomi limitu platformy, spousta her je jakási augmentovaná realita, kdy hra na počítači je podpořená normální stolní herní deskou, figurkami. Počítač v podstatě provádí logiku hry, rozhodování, jakousi elektronickou kostku a hráči hrají částečně na počítači a částečně v realitě. Tak příjemné hraní na videopacu a smrt mnoha démonům.